Čus čus lidi, já jsem Dan a dneska si zahrajem Obi Bike, tak jdeme na to. Takže lidi, jdeme hrát, hraju Obi Bike poprvé v životě, nikdy jsem ho nehrál, jenom jsem to viděl na YouTube, na TikToku a tak. Tak jdeme na to, jdem skákat, doufám, že mě to půjde. Doufám, že nespavnu hnedka při prvním. Já jsem blbej. No, lidi, nevadí. Tak jdem, tak jsem to zakřik. Jako, co si budeme nelhávat, zatím to je jednoduchý, ale uvidíme. Ale bude se to z toho prostěžovat. Takže zatím máme 6%. 7. Jestli to bude furt ty procenta jenom po jednom, tak tady asi 100 stagí. Už je to trošku těžší. Bude se to z toho prostěžovat. No lidi, a jen tak pro info, tohle je video po dlouhý době. Už se začnu rozjíždět. Budu dělat videa, už mám i editora. A vyjde první video setup tour, ale to vyjde až za nějakou dobu. Schválně lidi, napište do komentáře, kolikrát si myslíte, že umřu. Já typuju tak 15krát za tohle video. Budeme rozjíždět ještě třeba něco z Minecraftu, z Fortniteu, nějaký challenge, třeba only pistolky. Potom budeme rozjíždět, jestli zná někdo Farming Simulator 22, tak s kamarádem budeme natáčet. Potom ještě budeme natáčet třeba Gran Turismo nebo Car for Sales, ale já mám takový ty hry, které byly populární dřív a teď už nejsou moc. Teď už moc nejsou populární. Takže to je právě že škoda. Teď furt tady budu umírat. Dobrý. Ach jo. Já musím to dělat pomalu. Když tak lidi, jestli byste chtěli, tak můj editor tak mě dal jeden takový návrh a asi ho udělám, že udělá 10 her na kolo štěstí a udělá 10 her na kolo štěstí a každý den tak vylosujeme jednu hru a tu hru budu muset natočit a pak ji vydáme. No. Furt umírám, já už mám třeba tak 10 umřetí. Už 13, takže to počítat ani nemusíte. Jsem si toho nevšiml. Měl celou dobu dole, ale zkusím teďka druhou stranu. Jo, takže tak. Cikcák, takzvaně. Už mám 17 umrt. Dál lidi. Ne. A teď se musím hodně soustředit. Wow. Hezky. Tryhard. Dan is tryhard. Dobrý, to bys... Aha, to jsem nečekal. Jaj. Já jsem chtěl zrovna zastavit. Dobrý. Nevadí, no. Tak, tady to teda ukončíme. Já jsem rád, že jste tohleto video zhlédli. A u dalšího videjka a zase čau.